Pepo, gratuluju. Postup do základní skupiny Evropské ligy po remíze 3-3. Hodně divoký zápas, každopádně začal pro nás tím nejlepším možným způsobem, 2 góly v prvních 20 minutách, jeden z nich si vstřelil ty. Tak jaký je to pocit pro tebe se takhle konečně zase trefit v takovémhle pořádném zápase? Tak já jsem rád, že jsem se konečně trefil. Je to dlouho, co jsem dal góla vlastně ještě v takhle soutěžním zápase, takže pro mě to je určitě velká spruha, že jsem ten gól dal, že jsem pomohl hlavně týmu. A bohužel ale přišlo zranění, takže jsem tomu týmu pomohl vlastně jenom nějakých 25 minut, což mě mrzí, že jsem nemohl hrát víc, ale je dobře, že jsme dali ty 2 rychlé góly, které nám pomohly. Je pak škoda, že zbytečně jsme se nechali dát ty 2 góly. No. Vynikajícím způsobem se tam zorientoval při té brance, vyhnul se s obránci. Jak jsi tu situaci v tu chvíli viděl, protože asi každý jiný by v takovéhle pozici i hned střílel? Tak myslím, že buď tajně to dal pocit, nebo jestli tam byl nějaký odražený balón a já jsem, mě to nemohl jsem dát zprvním, jsem to hrál aspoň na 2 doteky a pak jsem viděl, že bych asi trhl ty hráči, tak říkám, musíme zaseknout, nic jiného mi nezbyde. Naštěstí oba dva tam projeli a pak jsem si ještě chtěl spíš nahrávat, ale viděl jsem, že tam mám docela dost místa, tak jsem to prostřelil. Ty jsi téměř bezprostředně po té brance opustil hřiště kvůli zranění. Co se stalo a co ti vlastně teďka je? Já tak dvě minutky vlastně před tím gólem, co jsem měl, tak byl balón a dlouhý a přímo jsem narazil vlastně do protihráče, když jsem ho neviděl a narazil mi přímo do boku a asi nějaký koňar nebo nějak do té kosti a jako bolest to velká, jakoby nechtěl jsem hrát úplně přes bolest, vím, nebyl bych 100%, takže radši jsem se nechal vystřídat. Ten závěr hodně hektický, jsi sledoval už ze střídačky, převlečený. Samozřejmě, Brezova červená karta, ale ani domácí hráči nás úplně nešetřili. Čím si to vysvětluješ, že v takovouhle chvíli, když už v podstatě všechno bylo rozhodnutý, se dělo tohle? To těžko říct, no. My škoda, že říkám, že jsme to nebyl jednoznačný zápas. Oni furt cítili šanci za stavu 2-2, takže furt do toho chodili. Ale i když jsme pak dali na 3-2, tak vlastně oni to furt nezdávali a bojovali až do konce, to se musí nechat uznat, ale škoda, že vlastně Breza se nechal vykartovat a ještě to bude sám chudák. No. Teď už nás čeká los Evropské ligy v pátek, los základní skupiny, chci říct. Takže máš vysněný soupeře nebo se z pověrčivosti ještě vůbec nekoukal, kdo by tam mohl připadat v úvahu? Tak abych řekl pravdu, moc jsem na to ještě nekoukal, že nevím, který soupeři tam jsou možný. Podívám se v klidu až dneska, až budou nějaký ty koše nebo spíš během zítřka.